den, vítejte u dalšího dílu ohledně hry Train Sim World. Vytvořím si zde profil. Bohužel jsem to od minule dost pozapomněl. Páč, na to není moc času. Minule jsme si ukazovali CSX Heavy Haul, čili americkou železnici. Jako druhý díl je Great Western Express, čili linka z Londýna. Hnedka půjdu k věci a zvolím si timetable, čili rozvrh. K dispozici zde máme rychlovlak, krásný naftový, třída 43. Dále typická nákladní lkotka, třída 66, a poté příměstská doprava, třída 166. Já asi teda začnu třídou. Třídou 43. A vyberem si něco kratšího. Třeba toto. Odjeď s prázdnou soupravou ze stanice Old Oak Common Depot na nádraží London Paddington. Tak, už načítáme. Hra dostala spoustu aktualizací od minulého testování, takže se podíváme jako podrobněji na grafiku. Tak, krásné grafity teda na stěnách. Zobrazovací vzdálenost mám nastavenou na maximum. Interiér podrobněji prozkoumáme. Co je exteriér? Jako samotný model vypadá parádně, včetně odlesků. Tamhle se hýbe nějaký vláček, čili souprava třídy 166. Nevypadalo by špatně. Jak je vidět, stíny jsou trochu trhané. Ačkoliv by to výpočetně silná grafika klidně zvládla. Tak, co nás tady čeká? 11.07. Máme zastavit v lokaci London Paddington. Je 11.01.33, takže pravděpodobně projede vlak, přehodí se výhybka. To se teoreticky můžem podívat. Aha, nemůžem. Těžko říct, jestli se zde něco pohne, každopádně máme stále červenou. A výhybka se přehodila, jsem ani nečekal, a máme zelenou. Tak. Co tady? Odemknout. Neutrál. Engine start. Asi máme startováno, bych to viděl. Odbrzdit. Natlakovat. Maximální rychlost 40 km za hodinu. Ampéry stoupají. Jede to? Jede. No se to nezdá, ale ta jednotka je docela dost líná. A těch maximálních 160 nebo 200 km za hodinu, no, relativně těch mil, co mají, tak to leze jako opravdu hodně pomalu. Tak, světla. Aha, kabinová světla. Co tohle? To bylo někde něco? Nějaký čudlik. H jako headlamps. Se shiftem.
se vypínají, nebo s kontrolem, něco takovýho. A, tutkají. Jo, takhle jsou odbykací. A, oh, tomu nerozumím. Asi si budu muset přečíst manuál. Tak, jedeme přes limit. Což asi nechceme. Takže stáhnu kvalt na nulu pomocí tlačítek A a D. Tak. A jo, takže Ačkem přidáváme. Print jsem dal na max. Motor nám zahučel. Můžeme zrychlit na 80 km/h. Cestujeme z kopečka, máme zelenou a máme tam být za 2,5 minuty, si dobře počítám. Řeklí, jo, můžeme nechat na maximum, dokud se něco nezačne dít. Za chvíli bude muset brzdit. Tak, apostrofem a dvojtečkou regulujeme brzdu, že si můžeme klidně odbrzdit. Ještě se podíváme na mapu, aha, tak mapa je devítkou, jasně. Tak, zde vidíme nádraží, londýnský nádraží, spousta vlaků a trať VT. Trať vede až sem. Tak. Se devítkou pryč. Za chvíli máme oranžovou, to nám ničemu nevadí. Máme 1,5 minuty na doražení do cíle. To jsem teda sám zvědav. Asi můžeme ještě klidně přidat voltáž. Tak, snižování rychlosti a za 500 metrů zastavujeme. Souprava nemá vlakovou brzdu. Tak, 170 metrů zastavit. Nemám teda žádný odhad. Robí to. Přibrzdíme, asi už nestíháme. Aha, takže jsme vykolejili. Velký šťouchanec, moc to nebrzdí. OK, co dál? Dál se můžeme podívat na Class 66, čili nákladního kotka. Tak. Dejte jenom nějaký obyčejný přejíždění, zase mi nechcete někde nějaký posun. Já mám pocit, že jsem to někde viděl. Tak tohle asi nechcem. Tak to by potom mohlo být. To by potom mohlo být tady. Scenarios. A paráda. Vyložit kus hoppers, to jsou ty nákladní vagóny, co se dají vysypat. Takže vysypat pár vagónů v HSu, v nějaké fabrice, předtím než vlak začne jezdit na Acton Yard a připravit na zpáteční cestu do West Country. Tak uvidíme, co to bude dělat.
was a good run from the rest country, but it's now time to get down to business and unload these wagons. Set up for shunting and reverse the trains through the discharge facility to get these wagons unloaded. Tak, nastavit pro posun. Slow speed control. Takže lokotku přepneme do módu slow speed. Zde speed control, slow speed, paráda. Turn the slow speed control on. Zapněte kontrolku pomalé rychlosti. Máme reverzer zpět. Set the speed na 3. Máme. Tak a startujeme pomalou jízdu. Paráda. Tak. Řádně to nafouknem. Ještě. Paráda. Tak, co je docela dobrý. Tady jen z toho, co tady svítí, to je tempomat nebo omezovač. Tak, nastavte plyn na jedničku. To jsem teda zvědavej. Už se to hýbe? No jo, už se to hýbe. No, teda trochu zrychlím. Tak, teda by to nemělo teda přesáhnout rychlost 3 km za hodinu. Paráda. Tak, a kolik to budeme vůbec vykládat? Celkem dost. No, z toho plyne, že tohle pak můžu úplně v klídku zrychlit. Tak, volná kamera. To asi ještě chvilku potrvá, jako, než se nám to tady vysype. Je to ještě nějak zrychlit, to mě teda zajímalo, jako. Se blížíme. Jsme tam mohli asi klidně dojet. Ne, ten ujo tohleto. Tak se aspoň porozlínem okolo. Trošku stáhnu pedál. Tak. Co tu máme kde? Fabrika. Evidentně ze strany od kolejí není potřeba nadít pořádnou grafiku.
Jo, tady jsme už úplně na konci mapy. Tak, kasnička středisková. Nikde žádný auto. Jste nějaký super sport, krásné. Nějaký Chevrolet, ne. Tak jo, jsme furt daleko, jsme, co je tady pěknýho. Kladáčky. Mixový. Jdeme líp dovnitř. Nejde. Trubky. Zase auto. Tak. To tady vypadá snad nějak nadějně. Tak začínáme zpomalovat. Neví někdo, kolik je 3 míle za hodinu, se to nechce počítat. Tak, co máme na druhé straně? Bagry. Nějaký násypky, auta. Silnice do stromů tady evidentně. Takže jo, a už jsme tu. Musím se to vysejpat. Já si mohlo. Tak, to co se nám tady rozsvítilo. Já si každý chápe, že to je procentuální vyložení vagónů. Šup, šup, šup. Takže jo, tady se nám to vysejpá. Tady tady se něco sype. Tak, tady se nic nesype. No, nevadí. Tak, podíváme se, jsme tady pod mostem. Vlak proletěl. Tak jo, tak si počkáme, než se to vysype asi, no. Svícení v interiéru. Anglické nápisy. Nějaký čudlik. AWS. Hazard button. O, klíčka. Jde otevřít. Asi pak půjde. Parking brake. Tak. Ha! Poslední vagón. Na chvilku. Tak to znamená. To znamená, že se blížíme do konce vysypávání.
Co se stane, když stáhnu rychlost na nulu? Začnem zpomalovat? Začnem. Ale takhle nám to snad řekne, co se má dělat. 15, 10, 5, 0. Paráda. Tak. Tak. Použijte automatickou brzdu. Tak. Vypněte slow speed control. Tak, to už jsme zapínali, to je zde. Pochvala, paráda. A nyní se navrátíme někam do ment typu. Dopředu. Tak. Odbrzdíme. A přidáme plyn. Zakouříme si skrz střechu. Hoho, ampéry až do červenýho. Tak, 19 km za hodinu. Všichni svítíme. Noční čas, yard work, daytime. Vypadá to špatně. Tak. Za 400 metrů můžeme. Počkat, za 80 metrů parkujem. Chybí 4 metry. Ach jo, tohle vždycky nemám rád. Tak. Takhle je pravda, že když člověk nemá zkušenosti, tak se to brždění opravdu špatně odhaduje. Tak se posuň, šup, šup, šup. Tak, počkejte na moment, paráda. Super. Tak, zase všechno odbrzdíme. Odbržděno. Tak a můžeme. Tak, ampéry na konec zeleného. Je sranda. Je na šestku, sedmičku,
osmičku. Víc už to nejde. Já budu muset zpomalit někde tam. A už jedu přes limit. Výhybky, no prostě. Se nedá nic dělat. Brzdit nebudu. Tak. A já si myslím, že když už jsem tu rychlost překročil, tak v rámci demonstrace to můžu rozšifrovat úplně. Tak. Ještě jeden z kopečka. Koukneme se na mapu, kde vůbec jsme. Tady bude nějaká očka, tady jmen si nějaké nádraží a jedu sem. No jde. Maximálka 137. Si myslím, nebo 147, nevím. Tak a podle mapy jsme už tady někde projíždíme. Že to je jenom velká odstavná plocha. Nic zajímavého. Krásné hradlo. Nástupiště. Tak, za 800 metrů zelená, ještě nám chybí 7 km do cílové stanice. Jestli slyšíte nějaké pravidelné vrzání, tak to je roptopet. Sousedé opatrový se ho koupili. Mají ho nějak špatně seřízen. Ha! Mláček. Musíme natroubit. Km za hodinu. Že začíná celkem hejbat ta lokotka. Minimálně ze strany na stranu. No je pravda, že touhle rychlostí to aspoň trochu odsejpá na rozdíl od těch amerických lokotek. Tak, další triangel zde nějaký. Depo. Spousta aut. To nebylo od věci si to asi projet. Tak, já myslím, že už můžeme stáhnout plyn. Dokonce bychom už mohli začít brzdit. Tak. Protože není vidět, kde jsme teda jako... Jak máme brzdu. Tak. 1,7 km, 50 km za hodinku. Brzdíme. Tak, už začnu lehce přibližovat. No jako ta setrvačnost je opravdu znát.
10 metrů, žlutě asi teďka bude. Brzdím a to tam dolítne. Tak. Deset padesát metrů, čtvrtky lásek. Tak, 170 metrů. U stovky začnu brzdit. Jsem zapomněl zabrzdit, jsem říkal, že budu stovky, to psí. Paráda. Tak, natančit palivo, odpít vagóny. Takže jo, slezem, odpojíme. A, špatná strana, to jsem třeba nevěděl. Jsem blázen. Co to je? Čemu to je? Ty, jestli si tady na tom nezaseknu, ne? Paráda, že musíme namířit kam? Prostě kam sem. Tak, kde máme dveře, Ečko, zavírat nebudem, Ečko odbrzdit. Odbržděno. No, ještě to trošku jede.
300 metrů. Takže na 50 metrech můžu v klídku začít brzdit. Netáhnu ty vagony, doufám. Ne. Krásně zamlžená grafika. Se přišouknem do brzd. No, na metr, ježíš, já jsem tak dobrý. Tak. Jo, tady se jenom otáčíme, jo. Takže jo, takže reverzer zpět. Takže doufám, že se to rozjede na správnou stranu. Jo, paráda. Že v té Británii mají všude samý mixy na autech. No, já teď nevidím. Tak, každopádně 120 metrů. Počkat, já musím zjet až sem. Aha. Tak to můžu v klídku valit teda. Tak se mi něco překouknul. No jo, no. To je recenze tohle. Tak. Tak, aby to bylo úplný, tak se podíváme ještě na třídu 166. Tak. Krásná odměna. Takže Thailand je někde něco zamčenýho. Tak, reverzer, tutkaj, master key. Reverse forward. Tak, plyn. Tak. A jo. Takže
Tady máme jenom jednu páku kombinovanou s brzdou a plynem. Tak, 6 km dostavuje. Asi na to rozsvítím. Parádní tady to. Je opravdu pěkná. Tak, a jelikož se flákám, tak můžeme pořádně zrychlit. Je zajímavé, že tady máme všude dráty, ačkoliv tu žádná elektrika není. Krásně vrže. Pětku, dvojku na udržení rychlosti. Teda jak to pak bude brzdit. Takže dvojka to neudrží, co trojka. Je to pěkně tiché. Já za 300 metrů to rozjedeme na 80. Takže plný kotel. 3, 2, 1, teď. Tak a za kilásek 130 km za hodinu. To je krása. Driving significantly over the speed limit. Tak, za 3,5 km zastavujeme stanici. Krásně tichý. Až tak trochu bez odezvy. Máme plný kotel. Tam celý 2 kilásky dostavujeme. Na čtyřkolejka. Tak, 700 metrů, tak já začnu trošku brzdit teda. Tak. Emergency ne, full service.
Tak. Otevřeme dveře, to si dá tabulátorem. To mě jednou pěkně zapíkalo. Jo, to je lidi. No super kabáty. Zersky. Jako ty lidi jsou docela dost jednotvární. A bych řekl jako fakt dost stejný. Takže jich je. Tak. Počkejte 10 sekund. Tak, ještě jdu do další stanice a myslím, že to pro dnešek bude všechno. Tak, to je plný výkon. Takže v zásadě jde do stanice. Zabrzdit. Otevřít dveře, zavřít dveře. Plný výkon. Při další stanici to zabrzdit. To může být pěkně relaxující práce. To by mě asi bavilo. 1,7 km. Třeba by bylo hrát to v mílích. Na všeobecně britských jednotkách. 1,5 km. Tak, za minutu a čtvrt to zrychlí na 90 km za hodinu. Na plný výkon. Kilo na sek. Tak. Na 450 metrech dám plný brzdy. No teda, jednu brzdu před emergency brake, před nouzovou brzdou. Aha, to ještě chvilku trvá. Tak. No. Klesá to fajn. Klesá 45, asi to uvolníme. Ale furt tady. Jsem měl aspoň pokoukat, co tady je zajímavého. Krásný nadchod, nějaká administrativní budova. Turnikety. Ráda. Aha, já už nemůžem.
Je pravda, že některé fotky jsou vysloveně luxusní. Tak o to. Takže za 20 sekund rezervu jsem měl. Tak, počkáme 12 sekund. Dva, jedna, jeden. Tak, odbrzdíme. Plný výkon. Ten zvuk je teda fakt divný. A já se s váma pro dnešek krásně rozloučím. Ať se vám všem daří a popřeju vám krásný víkend a karanténu. Děkuji za pozornost a nashledanou.